I v pondělí jdu snídat wafle, to protože prostě já neumím umíchat těsto jenom na dvě wafle, takže mi ještě těsto na tři wafle zbylo. A ty si teďko dám jenom tak s jogurtem, bez ničeho dalšího sladkého. A dám si k tomu čaj, protože kafíčko si pak posléze dám s Mirkou. Jdeme natáčet s Mirkou do rozhlasu, jsme sice u ní doma, ale ve středu to pak budete moc slyšet. Tak jdem na to. S Monikou Blídovou, českobudějovickou kreativní publicistkou, si povídáme jako každý měsíc. A tentokrát, Moniko, předvelikonočně. Já bych řekla, že to je již tradičně, protože i v loni jsme si povídali. My tohle povídání předtáčíme, stejně jako v loni jsme ho museli předtáčet s ohledem na pandemii. Tenkrát jsme ještě nevěděli, co všechno nás čeká, teď už to víme. Ale každopádně, Velikonoce jsou před námi, tak si je pojďme krásně zpříjemnit. A možná teď máme víc času na to, abychom mohli něco tvořit. A tak jsme s Mirkou povídali a tu hodinu jsme napovídali. A vy si ji budete moct poslechnout ve středu a dám vám potom i záznam samozřejmě ke mně na stránky. U Mirky jsem vám chtěla tady natočit tenhle ten závěs jeřáby, který jsem pro ní dělala už před pár lety. K Vánocům. To proto, že jeřáby vám určitě v nějakým následujícím vlogu ukážu. Bude to taková moje trošku jarní výzdoba, protože upřímně nepřipadá vám to i trošku jako slepička velikonoční. No, uvidíte. Já jsem si včera večer, když už jsem dostříhala vlog, tak jsem dostala ještě chuť na něco. A udělala jsem si takovou omáčku na pizzu nebo na těstoviny. Večer jsem ji ochutnala jenom s těstovinama, to už jsem vám nenatáčela, protože prostě to bylo až kolem 8 a už jsem chtěla to mít všechno hotový. A pak se mě ještě napadlo zadělat si těsto na pizzu. Tady je. A dala jsem ho do ledničky a teď jsem si půlku vyndala. A nechám ho trošku dokynout a udělám si k obědu takovou pizzu. A nebo ještě mě napadlo, že mám toho dost, možná pak ještě k večeři i pizza taštičku. Tak uvidíme. Já jsem dostala chuť na buď těstoviny, nebo takovou nějakou jako pizzu, nebo něco prostě takového italského. A jdu si udělat takový základ. Koupila jsem v Lidlu tohle veganský mletý. Kdo máte tu jejich aplikaci, tak teď je tam na to 20% sleva, když si to tam v té aplikaci na mobilu zadáte. No pak tam přijde, bude to na cibuli, přijde tam potom protlak, česnek, možná ještě nějaký koření, určitě nějaký koření. No a vidíte, už si tady dávám bokem cibuli, protože chci zkusit i takový speciální barvení kreslic v cibulových šlupkách. Já vím, to znáte, ale já chci vymyslet něco novýho. Těsto vypadá, že z té ledničky krásně jako se zpamatovalo, začíná dokinout. Já jsem Áně v kuchyňce tady sebrala váleček, tak si ho rozválím na tenkou placku a pak mám tady připravenou formu, do které to dám. Jo, krásně modelínka. Možná si vytáhnu větší formu, když já tak velkou pizzu nesním. Večer mě napadlo, že z toho zbytku těsta bych si ještě udělala takový ty, jak se to jmenuje, takový kapsičky a jednu bych si mohla jít sebou do Prahy. Takže já tady asi tohle to takhle obkrojím. Ať toho těsta nemám zbytečně moc.
Zbytek vrátím do ledničky. Takže tohle vrátím do ledničky, tohle dám do formy, je teflonová, takže ji nebudu vymazávat. No, tak je to nějaký, se mi to roztáhlo, bože. No, tak to bude pizza teda, bude jako koláč. No, tak měla to být pizza, ale znáte to. Spousta věcí měla být něco jiného, než vznikla. No, tak. Bude to mít okraje. Já mám okraje ráda, takový upečený, takže jako to nevadí, to bude takový okraje. Tak mám to, no a jdu to naplnit. Kromě toho rozválního těsta mám tady teda tu směs, co jsem si už dělala už včera večer. Teda není všechno, už jsem jedla. Pak tady mám takovou, je to barbecue omáčka s česnekovou pastou s trošku olejem, tím potřu okraje. Pak tu mám kukuřici, tenký uzen. Tofu, neboli tofu na tenký uzený plátky, šampiony, rajčata. Tak jdem na to. Navrch tady mám ještě violet strouhaný sýr, takže trošku posypeme veganským sýrem. Trouba už se mi rozehřívá, tak až bude vyhřátá na plno, tak to tam dám. Tak. No, vypadá to dobře, ne? Tak moje pizza už je v troubě. A protože jsem nenašla sušenou bazalku, už mi mám seznamu, tak jsem to ještě navrch pošpricovala trošku tady tím olejem bazalkovým, který opravdu po bazalce nádherně voní a i chutná. No, uvidíme, už se mi zbíhají sliny. Tak, pizza je hotová. A já taky, protože, já nevím, máte doma taky nějakého toho skřítka, co vám schovává věci? Já mám takovou podložku silikonovou, zelenou, na kterou se dá vyndávat všechno horký. Prostě jsem to tady prohledala, není to tu, no, tak jsem tam dala utěrku, nechám ji lehce vychladnout ve formě, pak si jdem na talíř a jdu jí sníst. Recept na to těsto najdete u mě na stránkách, tak já vám ho dám dolů do odkazu, právě do článku, který tam vždycky pod videem je. Je to vlastně klasické těsto na pizzu, až na to, že já jsem neměla bílou mouku, takže je to ze špaldovky, ale vypadá to moc dobře a myslím, že to bude úplně stejně dobře chutnat. Jo, a nedala jsem tam bublinkatou vodu, protože tu já tady taky nemám. Takže jenom z normální voda, olej, mouka, to je všechno, sůl a to je všechno. Dnešní tip bude na kraslice pomocí krepáku. To jste mě taky navedli vy a říkala jsem si, musím ho zařadit, aby to bylo kompletní ta nabídka toho, co všechno se dá dělat s kraslicema. Tak jdem na to. Kromě vajíček, krepáku, budete potřebovat ještě silonky. A to vám něco řeknu, jo? Když si denně oblíkám silonky, já mám celý šuplík silonek, tak vždycky najdu nějaký děravý. A když jsem teď hledala nějaký, do kterých bych ty vajíčka nasoukala, tak si představte nic. To je prostě zákon schválnosti. No, kromě ty silonky ještě chvilku počkej a já se teď připravím na každý vajíčko, zkusím trošku jinak. Najednou udělám proužky, na druhý vystříhám srdíčka. Třeba tam budou vidět, třeba ne, ale tak jako zkusíme to. A jo, tady bylo spousta srdíček. A na to třetí už udělám jenom takový fakt jako pidi kousínky, takový hodně kousky. A takhle to připravím vlastně ze všech tří těch krepáků. Úplně první tam nacpu nějaký ty trtě. Nacpu tam to vajíčko k tomu. Ty drtě tak jako budu se snažit rozházet kolem toho vajíčka. To je asi jako nejjednodušší. To ostatní už bude asi složitější, ale já si poradím. Jo, takže to tam takhle sypu kolem toho tu drť.
Ještě se snažím, teďko se budu snažit takhle to jako roztahnout, aby se fakt to dostalo i do boku, protože tady třeba není vůbec nic. Jo, aby to celé vajíčko bylo vlastně obložené těma kouskama. No, docela to už vypadá slibně. Až to zavážu, tak se to ještě pořád můžu, myslím, tam posouvat ty papírky. Jo, neměl by tam moc vidět být to bílý vajíčko. Mělo by tam být všude pokryto těma krepákama. Tak, tak to tady takhle zavážu. A půjde úkol číslo 2. A to jsou ta srdíčka. To jdu nastříkat vodou. Tak, a protože já už mám špinavý ruce, tak už si nepůjdu pro žádný rukavice, ale vy si je můžete nasadit. Takhle to přimačkám. No a necháme to uschnout. Pak to vybalíme spolu, abyste viděli. Tak, nechám schnout a jdu vyřešit ty moje ruce. Já bych vám chtěla teďkon, protože teď jsem to dotelefonovala, moc poděkovat za všechny ty rady, co s bývalýma tchánovcema. Musím říct, že se mi podařilo hned na podruhý nebo po třetím telefonu narazit na neuvěřitelně hrozně milou paní ze sociálního úřadu odboru, která mě vyslechla, měla už teď spoustu rad, ale hlavně, a to mě opravdu potěšilo, říkala, že si udělá ten čas a během tohoto týdne za nima zajde a zkusí zařídit všechno, co bude možné. A v podstatě mi říkala hodně věcí z toho, co jste mi psali, co všechno lze a jak odlehčit a prostě tak. Tak jsem hned táto vyvolala, myslím tím tchánovi bývalýmu, a myslím, že se mu taky ulevilo a říkal, že paní moc rád uvidí a že to s ní probere a že všem moc děkuje. On děkoval mně, ale já děkuju vám všem. Děkuju. Díky moc. Byli jste mi oporou, že to jde řešit. Děkuju za ty spoustu mailů a z komentářů. Děkuju. Vždycky mám pocit z toho, že ještě existuje solidarita, ještě lidi nejsou takový neteční. Možná žiju v sociální bublině, ale jsem ráda, že vy jste v té mý sociální bublině a dáváte mi víru v ten život, že na to tady nejsme sami. Děkuju. Ty kraslice v silonce s krepákem jsem dala na teď natopení, protože na tom talířku to vůbec neschlo, tak snad to trošku rychleji zaschne. Ještě jsem vám chtěla ukázat, taky jsem si udělala zlatý vejce, tak ho budu malovat voskem. Je původně černý a potom jsem na něj použila tady ten Goldfinger. Mám ho už tady dlouho, tu barvu krém, nevím, co to je přesně. A fakt funguje takhle jako hodně zlatě. A já to namaluju bílým a černým voskem, ať máme v loskutákovi i jedno zlatý vejce. Takhle to vypadá, když malujete a nevíte, kdy přestat. Tak jsem stále přemýšlela, do čeho zítra v Loskutákovi ty kraslice aspoň trošku naaranžuju. A pak jsem zjistila, že tady v kuchyňce Áňa tohle ovoce zeleninu ještě drobnosti měla v těchto dvou ošotkách, kterých jsem jí dala a úplně jsem na to zapomněla. Takže si je teďko na chvilku Aničko zabavím a zítra zase vrátím. Pomalinku tady dodělávám přípravu na Loskutáka a přemýšlím, co si vlastně oblaču. Přemýšlela jsem o červený sukni, černým tričku a tady tom šperku, tričku nějaký chlupatý, to půjde muset do sušičky. No nicméně, pak jsem zjistila, že mám na zápěstích stále ještě modřiny a nechci trápit maskerky, aby mi je maskovaly. Jo, výsledky stále nevím, takže to jen tak odpověď rychlá. No a tak jsem si řekla, že si asi vemu tady ty šaty s dlouhým rukávem. Jsou to Desigual, ale takový decentní a vlastně jediný nápis je tady dole a ten už bude pod pultem, ten nebude při natáčení vidět. A určitě si vezmu tyhle naušnice a ty mi vyráběla, když jí bylo 9, Anička od Martina spolu s lektorkou na jednom kurzu u Šárky Roji. Tak ty jsou fakt hezký a k tý černobílým kraslicím se budou hodit. A asi teda si nechám vyčesat vlasy nějak nahoru.
Vajíčka na topení uschla. Pozor, jestli to budete dávat na bílý topení, kládejte si fakt aspoň 4 utěrky. Naštěstí jako to topení nezabarvilo, ale vidíte, je to prosáklý skrz naskrz. Tak jdeme polovat. Jsem docela zvědavá. Uděláme si větší prostor, to má kam vypadat. Tak. Určitě jsou o trošku sytější, než byly ty, co jsem dělala přes ten brousek. Nebo moc teda. Takže první to byly ty pásky. Druhý byly ty srdíčka. To jsem zvědavá, myslím, tam nic vidět nebude, ale co když. A tady to, ne, není tam vidět žádné srdce. Takže druhé. A třetí vybalujem. Tak na to, jak ten krepák barvil všude jinde, tak nakonec jako, nevím, zase je to takový trošičku vybledlý. A nevím, jestli to tam nechtělo být ještě díl, ale je to suchý, tak jako já si myslím, že bych to jako nějak neuspěchala. Ta neprodloužila nebo nepřidala na intenzitě. Takže vidíte, je to takový víc smrdlý. Ještě mě napadlo, že to doplním něčím, nějakou malůvkou nebo něčím, by to vypadalo lépěji. Pohled na bílý, jak to bude vypadat. Asi na ně namaluju nějaké kytičky nebo něco. Fakt ještě nevím, ale nechávám to uzrát. Dneska to určitě nebude. Takže k večeři si udělám právě tu pizza taštičku. Mám tu zbytek toho těsta. A myslím, že to vyjde na dvě, protože ono ještě trošku do kine zase vyndala jsem o ty lednice. Dám ho na půlku, rozválím. Vlastně si udělám velký kruh, naplním, zavřu, upeču. Uvidíme. Tak já to nechám teďko chvilku ještě dokynout. Trošku jsem to tím olejem takhle potřela a jdu to přemístit do toho hrnce. Takže takhle je to v tom hrnci. Oni se do něj dají koupit takový malý plech, ale na ten jsem nějak zapomněla. Takže ten ještě dozařídím, ale já si myslím, že by to mělo fungovat i takhle. Je to určený i na pečení dortů, tak si myslím, že i takovéhle pizza tašky by tam mohly se upíct. Hlavně to bude mnohem rychlejší, nemusím roztápět celou troubu, snad to bude dobrý, tak já to tam jdu vložit. Asi po 7 minutách se podíváme. Jo, a našla se podložku, byla pod utěrkou. No. Tak já myslím, že to vypadá moc slibně. Už je to i takový fakt jako tuhý. Já myslím, že už bych to mohla vyndat. Co vy myslíte? Já myslím, že jo. Takže jednu si s ním a druhou zítra v loskutákovi si tam přihřeju a bude to. Spoda to má putíky. A ze zhora to vypadá moc hezky. Já jsem si k tomu ještě nakrájela nějakou zeleninku, co tu zbyla. A to je ta omáčka barbecue s česnekem a do tý si to můžu třeba namáčet. Ještě vřezu, aby bylo vidět, že je to hotový. Je to fakt krásně udělaný. No já se jdu na večeřet, pak vám tady to přidám jako závěr vlogu. Sestříhám, zabalím se jako všechny věci, co potřebuji zítra sebou. Pak si nesmím zapomnout něco udělat s nechtama, vlasama, možná si vytrhám obočí. To jsem už nedělala docela dlouho. Tak dobrou chuť. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.